Takže vážení diváci, já vás vítám u druhého partu za show Let's Play na hru The Forest. Já jsem hrál za kamerou trošku víc, abych vám mohl ukázat zase co trošku víc téhle hry. A nebojte, nebudu dělat nějak výrazně velký pokroky za kamerou, tohle byl fakt jako brutální. Dalo by se říct, omyl, ale jak to nazvat. Tohle prostě byla výjimka, protože vyšel nový update, já jsem si chtěl zkusit, co tak nějak dokážu tady, nebo co je tady novýho a tak dál. Tím pádem jsem trošku hrál za kamerou, udělal jsem to, co bych chtěl normálně dělat na videu, ale tady prostě to by bylo moc nudný pro vás. Takže se mi povedlo postavit v novém updateu přibyla možnost custom effigies, což znamená, že když někoho zabiju, tak se můžu takhle pověsit hezky tady na ten satelitní, já nevím jak to nazvat, prostě tady na ten slope. A můžu si z něho udělat, co chci z těch částí ho, a což je samozřejmě fajn. Já jsem rychle nažeru něčeho, když musím mít čeho, což protože to nemám. Co se dá změnilo? Trošku jsem přestavil a upravil koncept celého mýho domu. Upravil jsem, tím slovem jsem myslel, že jsem totálně překopal. Myslím, že se můžeme kouknout. Tady jsem dal takhle takový zábradlí, aby se neřeklo, aby náhodou nikdo nespal tady dolů. Tady taky. No a tady jsem si místo toho, abych tady postavil barák, protože to by bylo čistě nepraktický a už jenom z toho důvodu, že tady docela často běhají. Ale bojí se vody, čeho jsem využil, a postavil jsem si takový menší dok, dalo by se říct. Tím pádem jsem si tady udělal takový vor a za pomocí tohohle voru, takhle potřebuji zjistit, jak se kurva otáčí, ne, prčic. Přemýšlím, ty, jak se odsaď dostanu, když jak si, no to je jedno. Takže jsem si udělal takovýhle lehčí, lehčí vor, díky čemu už se potom dostaneme tady do prostřed, kde udělám vlastně celkově ten barák. No já si jdu nažrat, protože jak jsem se díval, jsem pocit, že jsem se někoho viděl, ale to byl asi jenom pocit. Aha, taky černý, ne, se mi zdá. Myslím, že koří, že mi uhořela ještěrka, jo? To snad ne. Ta ještěrka je pár divně. Ty oči má stejně červený jako kůži. Bože, to je creepy. No, dobře. Hoř, plamínku, hoř. Tak. No, dělej. Vyzařil trošku. Mluvám se všem, co se právě lekli. Ale Lizard si vezmu. Pojď sem, hajzle. Tak, mám tě. Čekáme se, jestli se nám upeče. Dobrý. Tak, co mě teda dneska čeká? Dneska bych vám chtěl ukázat rozvržení, jaký zhruba rozvržení mýho domu. A nejdřív se musím zjistit, jak jsem se kurva odsaď... Jak se odsaď mám sakra dostat, že já si... přemýšlím, jak se to dělalo. Ne, to nechci. Já do prdele si, se to nějak bugla, nebo já fakt nevím. Je to možný, protože já možná nemůžu paladovat zpátky, že? Takhle trošku odplavu. To asi dávalo smysl. Tím pádem... vylezem tady po těch schodech, který jsem tady postavil. Protože jsem přesně viděl, že se mu budou stávat takový věci typu, že budu padat já blbec do té vody. Šup. Nevím, on to nějak nejde. Přeším. A to je blbost, to nějak musí. Jsem zde plavil. Jako nějaký velký námořník, sakra. To je divný, to je fakt divný. Take drop, craft unity, use distract. Ty vole, co to je? Leda, že by něco posrali, anebo změnili v tom upgradeu, který, nebo updateu, který teďka byl. Protože ono to jako regulárně nejde ovládat. No, jste předtím klikli a ono jako kdyby pádloval. No, dobře, takže asi dosrali něco s tímhle, já se potom schválně kouknu na nějaký forum nebo něco.
Každopádně, musím se teda dostat nějak semka. Že teda nevím, jak udělám, ale dobře. Takže, postavíme si tady, seru ty lagy, tyve, co mám, to je strašný. Postavíme si tady custom platform, ale musím si, kde to je, tady, custom foundation. To postavím nějak tady v téhle velikosti, protože je to o dost lepší, než to tady stavět je to lepší, než to stavět třeba nějak moc výrazně zase na vrchu, jelikož to je fakt jenom, to je spíš, že tam potom musíte dělat schody a takové věci, takže už to není zas tak moc jako zrovna dobrý. A teďka přemýšlím, jak ty, já přemýšlím, když najedu takto, to bude mít takový jako krychlovitý základ. Já nechci, aby to bylo moc velký, protože pak to místo nevyužiju a... Tak. Že jo. Jo. Co se právě stalo? Jo, to by šlo. Tam to je teda takový trošku useklý, ale... To se dá hodně dělat. Každopádně. Tohle dneska žád nebudu, ono to, já to asi zruším úplně celý, protože se na to dívám, tyhle, to je strašný. A to ještě možná upravím nějak za kamerou, uvidím, však příští dílu vám ukážu, že jsem to nakonec vymyslel. Protože ono to je takový, těžko říct, ono to je, to plánování je takový trošku na hovno, ale se rád dělat. Nicméně, dneska se půjdem trošku do divočiny, minule jsem tady zůstal a dneska potřebuju tak trošku... chodit, zabíjet, lootovat a hlavně dneska vám ukážu jednu věc, která se mi na téhle hře fakt hodně líbí. Pokud najdu domorodce a najdu klacíky. Klacíky najdu docela jednoduše, ale ty domorodci budou trošku těžší. Méléky, dobře. Bude trošku těžší najít ty domorodce, no. Ale co? Počkej, tady jenom šoupnu. Stealth armor. Tak, hele, šup. A musím najít teda, ježiši, se seká, ty mi. Nějak poslední dobou strašně sere disk a zase ty věci, který, já vyměním jednu věc a pak se začnou srát další věci, to je prostě nějaká karma, nebo já fakt nevím, hele, tam jeden. To hnedka půjdu sťat, setnu mu hlavu. Takový kat tady, místní, a tak, půjdem tudy. Tady si to pamatuju moc dobře, protože tady jsem, když jsem si hrál sám za kamerou, nebo za kamerou, ne sám za kamerou, jsem si hrál svůj vlastní, jako kdyby, dalo by se říct, svět, nebo prostě svoji hru, když jsem si hrál za kamerou, tak tady nahoře, jak mám teďka tady tu sekeru, tak tady v těch místech jsem měl barák a to bylo neskutečně na hovno místo. Ono, jako jo, dobrý, bylo tam docela dost místa, ale co bylo fakt dost na hovno, bylo to, že ten les je strašně daleko. A ono to fakt není zrovna nejlepší tam a nejpříjemnější pro to chodit. Tak pojď ty hajzle. Ty zvuky jsou hodně nechutný, to se musí nechat, ale co? Možná ještě zhorší. Najednou budu rád, že ty zvuky jsou takovýhle. No, tím pádem jsme měli jídlo. Zajištěný, což je samozřejmě fajn. Takže někteří z vás už asi ví, co budu dělat. V tomhle partu. A ano, budu se snažit sušit lidský maso, který následně sním. Jo, je to tak. A nejprve, jak se říká, zabít nebo bude zabit. A sněz nebo bude snězen a tak dále, že to znáte, takový ty klasický keci o přežití. Myslím, že jedl jsem i horší věci než tohle. Třeba tady ty snickersky nebo co to je zač, tyhle, to bych nechtěl, to musí být strašný hnus. Zlatý lidský maso, že jo, no. Tohle myslím, že dělá jeden z těch bossů, ale nejsem si jistý. Už je, že já to mám v těch sluchátkách, tak sakra moc nahlas. Už to hezky není. No, jako. Jako jo, dobrý, vypadá to tak nějak, jak to jako, no. No, no, dobře.
Já to možná nechám takhle, asi nebudu nic moc dělat. Hlavně tam pak bude na hovno, když tam budu chtít dát věci typu, já nevím, co třeba. Když semka budu chtít dát, ne. Když semka budu chtít dát stěny a dveře a takové věci. Každopádně to asi nebude zase takový velký problém, já to udělám nějakým stylem, aby to, aby zhruba tady jsem měl, jak vám teďka tu sekeru, a to kdyby ukazuju, tou sekerou, ne, nehybej s tím, takhle bych měl takový rantl, na který bych vlastně vždycky jenom dal tu loď, přešel bych na to molo, dalo by se říct, a tam bych měl takhle barák do vzduchu a tady bych tady nějak udělal něco tady s tímhle, což teda nevím, jak udělám, že to nejde zničit, ale jo, něco bych s tím asi zkusil udělat. Každopádně, máme tady nějaký nohy, hlavy, ruce, já vám ukážu, jestli to dává na ty, na ten custom effigy. Že hlava, ne, ta se dá sušit, nebo se nedá, teďka nevím. Ale to vlastně tady si ukáže, že to můžete dát na nějakou tyčku a když dáte Ečku, tak se vám to tam vlastně takhle plentne. Já už mluvím, jak kdybych hrál CSko, ježiši Kriste. No dobře, co potřebuju? Potřebuju teda drying rack, tady toto. Což je taková hezká věc, díky které budu moc, nevím, už tady mám postel, ale dobře. Díky které budu moc sušit maso a já řeším, kam ho šoupnu. Protože ono, buďme upřímní, tady na tom mole to jako nechci nic moc dávat, jelikož pak bych to musel všechno sežrat. Takže to zatím dáme semka. Tady pokácím lidskou nohou a malinký stromek. Já přeším to docela lepší, jestli je lepší je zabíjet nohou anebo sekerou, co z toho má větší účinek. Mám pocit, že asi víc má větší účinek má ta noha, když se tak na to koukám. Ty nechty jsou přece jenom trošku ostřejší, že jo? No a co teďka můžu udělat? Můžu semka dát C, tím pádem si nechám sušit lidskou nohu. Jo, je to lehce morbidní, ale... bože. Je to jenom hra, ne? V reálu bych si to taky, kdybych měl kamaráda, tak bych ho radši snědl, než abych umřel, ale... Stávají se i horší věci, takhle bych to řekl. Tak, je docela štve, že tady na tom effigy se právě suší tolik masa a já ho nemůžu sníst. To je na tom vážně smutný. Každopádně ještě nějaký ty králíčky. Nějak tuším, že když tam dáte to lidský maso a pak ho sníte, takže vám to dá nějak, že vám to ubere trochu životu, ale nějak si nejsem jistý, jestli to dělá jakože vždycky. Vím, že to dělá, ale nejsem si jistý, jak moc. No, tak tady nebudu teďka teda řešit králíčky a lidský maso a potřebuji najít želvičku. Protože želvička to je takový hezký stvoření, který mi dá krunýř a díky krunýři potom můžu dělat hezký věci typu sběrnu vody a takový věci. Takže jdeme najít k pobřeží nějakou želvu. Želvu ninja. Vám, že zabiju Rafaela. Samozřejmě nebudu zabíjet, já je jenom... jak to nazvat? Hele, jídlo. Ne, nebudu zabíjet. Žil jsem normální. No, nejsem normální, ale budeme dělat jakože jo. Štopádně, tady dole nějaká vesnice, to bych mohl zkusit prozkoumat. No tak dobře, no, počkej, to je ženská nebo chlap, ty vole. Pra ženskou. Ošklivá je teda tady. Tak počkej, já jenom udělám jednu věc. To bude setnu hlavu. Tady tu ženskou si vezmeme na vor jako válečnou trofej, řekněme. Já vím, co bych s ní dělal, kdyby to bylo reálný, ale to je jedno. Bych si ji přivázal a nechal ji tam jako hlídacího psa. Tak místo želvičky máme trošku něco jiného. Aha, nemůžu vzít již naživu. Taková válečná trofej, řekněme. Vím, je to dost uchylný, ale co se dá dělat. Prostě doba je zlá. Musíme brát, co máme. No jo. Tak. Víte co, tady to jídlo vydrží docela dlouho, takhle když je ještě nerozporcovaný, takže při nejhorším ji prostě sníme. A jo, vlastně ona zmizí, protože tady tahle hra ještě v alfě, takže je dobrý. Tak, já se tam uložím rychle, slot 4 třeba, to je jedno. A jo,
Tak, vyspíme se. Počkej, já potřebuji Z-ko, ale já mám zase vyplou, já mám zase tu blbou klávesnici. Víš, vole, to je vlastně teďka. Toto mě naprosto sere, že to semka dali. Takový časovač, díky kterému já nemůžu spát. Do nějaký určitý doby prostě, to je... To je blbost. To má jak řítit zase a já nemůžu chrápat. Já jdem hledat želvičky za... Asi uvidíte úplný hovno, co? Jo, volume, beautiful. Přeším, kde tady, tady není jas. Kde tady musí být, ne přece. Asi ne, no. Tak jo, tak asi nic, Smůla, takže mi teďka teda jdem najít želvičku. Což, kterou já potřebuju, ale co to je? No to je kamínek jenom. Se ještě rozhlednu tady. Jak? Hezky. Králíku, ty vole, ty seš dobrý, ty tady, ty vydržíš tak 25 let. Případně, hele, co jsme to našli? Tady to bude fajn, tady je docela dost věcí. A my to máme docela blízko baráčku, takže... Takže tady by to nemusel být vůbec špatný. Co se týče nějakýho lootu a takových kravin okolo. O, oh, tady je jeskyň, super. Se někdy kouknem, ale ne dneska, dneska jsem na to moc dosranej. To mi nedopadlo dobře. Když se potřebuji umřít, sakra, ne? Třeba jedu nějakou velkou technoparty, nebo já fakt nevím, že se všichni požrali jak... No, jsou pod obraz. Tak, hele, tady... No a je tady hodně věcí. Želvi nikde teda, jako... Nějaký mořský kytky. Rostou na pláži. Ahoj. Zdráš. Čí se udělá? To jde někdo z pochodí, nějaký dement. Pojď sem. Jak, já jsem nezjistil, kde jsou ty žraloci, já jsem je hledal a furt nic. Nějaký dement tady místní asi. Nějaký retard. Tak jdeme. Nějakou želvu potřebuju, nevíš, kde je tady želva nějaká? Víš co, pojď. No, není těžké zabít, ale musíte mít hlavně u sebe hodně. Všichni mám u sebe, jo, mám u sebe nějaký ruce a nohy. Jo, to můžu vzít. Všichni můžu vzít hlavu? Ne, nemám. Dvě nohy mám, no tak to je, tak jsem plnej, no, tak to už je víc. Víc lidí asi ne... Nedonesu, no to je jedno. Tak, co je tady hezkého? Tady je písek všude, písek, samý písek. Želva žádná, co tady toto, kamínek. Jinak trošku upravili celkově vzhled vody, takže ta voda vypadá realističtějc. Ale jak vidím, tak asi dosrali pár věcí, to znamená, že někdy bude ještě nějaký hotfix. Ale do té doby musím hod počkat, než se něco změní. Tak, tady nějaká, tady vím, že byly želvy trošku dál ještě. Tady jich bylo fakt jako dost, ale... Já nevím, jestli oni se nějak vyloďujou přes den, nebo jak to tady mají. Nastavený, každopádně nemám jaksi tyčinku. No, už nemám tyčinku, ale nemám jaksi hlad. Teda mám hlad, teda jo. Tam na tu horu se někdy kouknem, tam už vím, že to je otevřený, takže tam to bude fajn. A uvidím ale kdy, teďka v nejbližších dílech asi ne, protože to je trošku na díl. Hele, tam chci dojít. Tam to je fajn. Vždycky uberu nějaký armor a já mám ještě k tomu takový ten jelení, což je teda asi lepší, tak vidím, že mi ho ještě moc neubrali. Každopádně teda jako, ne. Proč mi ten armor furt beru? Dobrý, beru, nechcou umřít, to já taky ne, že jo, proto je jím, ale... Nemusí na mě kvůli tomu hnedka být tak zlý. Jsi to dělají zbytečně těžký. Dun, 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 dun. To je něco zajímavého. Vím, že jsou nějaký čipy. A takový kraviny. A tady toto hlavně. Což je docela důležitá součást každého výbavení. Co to do piči bylo? Já jsem zde kamále posral. To dělá tady ta krabice? Ty krávo. Já myslím, že tady jde po mně nějaká šelma obrovská. A to je nějaká blbá krabice. Myslím, že tady na mě něco vrčí, nebo něco v tom smyslu, ty vole. Kdo se posral, ať napíše koment, tyve. Že já jsem se fakt málem dosral teďka. Hele, želva. Ahoj, želva. Špatný den na smrt, že? To je mi líto.
Hele, tady je víc, tak dobrý, tak máme aspoň nějaký želvý maso, to se taky hodí. Samozřejmě v reálu bych normálně želvu nikdy nezabil, abych nezabil skoro žádný zvíře větší jak 2-3 cm. Za prvé, protože k němu mám respekt, a za druhé už jenom z toho důvodu, že sakra, já nepotřebuji jídlo. A ze srandy zabíjet želvičky, na to se můžu lidé vysrat. Co tady toto? Penízky, je. Další, co to bylo? Co to je? Shooter, hele, já můžu házet na určitý místa. O, to nějak vylepšili. To tehda nešlo, ale ptáci. Ne od Hitchcocka, ale... O, hele. To se bude hodit. Péra, ty jsou docela užiteční, buďme upřímní. Všem z toho důvodu, že si z toho pak můžeme dělat... To je super, zabijete jednoho a 20 jich přiletí. Kolik máme pérek teďka u sebe? 15. Ono to je fajn, už jsem z toho důvodu, že pak z toho můžete dělat různý šípy a luky a samozřejmě šípy do těch luků a je to takový docela fajn. Znamená, že máme hodně věcí a teďka už mě zbývá jenom... Puta. No tady už to zní trošku normálně, tady, ty pláže, ty vole. Bude se strašně mohla, ale kostcu. Dej mi kost, ne? Ne, no. Tak, jsem to vylutoval. Tak, vydáme se teda teďka dom, protože hele, tam jsou nějaký hajzlíci. Především mám to zí přes les nebo nemám? Ono to je takový jako docela... Já mám docela strach. No dobře, tam je hele, tam nějaký svítící, tam je další svítící, to je fajn. Mně se docela líbí, kdyby měli baterky. Když mají takhle tady to, tak je to takový vohovně. A kurva si jdou po mně. Mrdat vás, hoši, mrdat vás do prdele ostnatým klackem. Hele, tam ten má baterku. Co jsi to dělal? Myslíš, že to je hodně klikání myši, ale ono se to nedá jinak. Ne? Ty pičo, co to bylo? Přímý let vzhůru. Co se právě stalo? Asi jsem něco posral, budu hádat. Aha, no super, tak jsem umřel. Do píči. Ale to vypadá, když umřete. Vás táhnu takhle pustým lesem a až vás dotáhnu někam, takovýhle dva barbaři. To jsem trošku posral, no, beru. Či tomu nemám vůbec nic k žrádlu a jsem tak trošku v hajzlu. Jo, to není dobrý. A nějak teďka, co jsem se díval, tak upravili, že... Jasně, že vysíme... Do hajzlu. Že takhle vysíme, což teda není dobře samozřejmě. Už tady visí další borec, který jaksi umřel. A bych docela potřeboval... Já nevím, jak se musí dostat. To je ten problém. Jo, aha, tady je sekera. Jasně, dobrý, už to mám, už mě to došlo. Tak, super, že jsme někam nějaký jeskynce. A tady to bez nepoznávám. Ne, poznávám, dobrý, už vím, kde jsem. Tak rychle nahoru. Tady na vrchu je totiž rádlo. To si pamatuju moc dobře, to žrádlo, protože tady jsou moje většinou zásoby. To je samozřejmě fajn, je aspoň den. Jo, je den, to je dobrý. Tak, hele, vezmu tady všecko, co můžu. Něco trošku seklo, ale dobrý. Nic strašného. Takže, dobře. Dobře, to by nás unesli. To by nebylo zase tak strašný, pokud se něco neposere. Jakože jak já se znám, tak asi posere. A já se potřebuji nažrat rychle. Jinak, no, nebude to znamená nejhezčí. Ne, jak to nazvat? Nejhezčí. No, nemám zrovna nejlepší výhlídky v tuto chvíli. Vím, že tam byla ta,
sušenka, tady další, nebo sušenka, snickerska. Jak já tomu budu říkat pracovně, budu říkat Snickers. Není to reklama, takže to neberte tak. Ale pomaličku se blížíme ke konci tohohle videa, protože já jenom jak dlouho natáčím, ale nějak už podle toho, co jsem to udělal, bych dokázal usoudit, že už to trošku na nějakou tu chvilku bude. Tady nějaký chlapec, jak ti je. Zemovat se tady toto, no to je jedno, tady tohle, jo to jsou ty ne? To jsou jo, jasně. Já nemůžu druhou, že už, ne, já chci najít ty další sekery, ale někde oni jsou, jsem se musel kouknout. Což je právě ten problém, já jsem hrozně línej. Tady jsou, toto si určitě vezmu, to se bude hodit hodně. Tady ty gázy nebo tady toto prostě, ta látka. Tak, tady byl počítač, já jsem si nevšiml. Ty ve, ti ho pěkně roztrhali, chlapce, no, to je pravda. No, co nás teda teďka čeká? Mě čeká to, že půjdu domů, který je tamhle. A tam to asi ukončím, protože ono pro dnešek by to bohatě stačilo, už nás zabili. Ukázal jsem vám něco málo. Mohl se si ukázat, jak to vypadá, když s ním to lidský maso. Ono to se mnou samozřejmě nic moc neudělá, jako by třeba nějaký psychický problémy, ale... Je to takový hezký, no. Teda hezký, no. Ono. Hezký a hezký. Jo. Wow. A teď musím vzít toto. Toto a mám šípy. Jo. Tak. Pádem mám nějaký šípy. A když teďka půjdu, on ten luk je kurva účinný, jako buďme k sobě upřímní, ono. Když to schytá srnka jedním šípem nebo zajíček, tak prostě jdou regulérně pod kořen, že jo, ale ne jako ta bába pod kořenem, ale normálně půjdou a umřou, jako jo. Nebo půjdou a umřou, to je trošku jo, divný slovní spojení, ale jo, prakticky tak funguje. Dopadně bych musel nějakou srnku najít a tady jaksi žádná blbá srnka není, která by mi naběhla přímo pod šíp. Jo. A když mířím, tak to vypadá takto. A není tam nějaká výrazná, jako, že by to zabil někoho z velké dálky. Ale ještě tady sejmu králíka. Tak jako jo, něco mu to ubere, něco málo. Ale ten šíp si třeba nemůžete vzít zpátky, protože jako kdyby zmizí, no, což teda... Jo, je to trošku divný, ale oni to opraví, já jim věřím klukům ušatým. Tak, nemyslím teďka těm králíkům, myslím normálně vývojářem. Tak, já chci najít srnku rozhodně, to by nebylo vůbec špatný. Já už jsem paranoidní, já jsem si představil, že to byl zajíc právě, no, tak jsem na to začal mířit a jakože k mému zděšení jsem zjistil, že to jaksi žádný zajíc nebyl. Tady je zajíček, ale... Jo, já jsem strašně si už pletu takový kraviny, tyjo. Hele, tam je Lizard. Lizardy. Tuhej, ne? Tak ještě jednou. No, si myslím. Vidíte, žádný šíp, nic tady nemůžu vzít, takže jo, je to jedno. Je to prostě tak, že jednou vystřelíte a kaput. Neutečeš. Tak. Uchuku zabijete i s tím. Hele, tam nějaký borec pí. Vy zajímavé, jestli ho to zabije nebo ne? Ne, on nespí. To je ženská ještě k tomu. Že si plbá jak necky, co? Takhle chrápeš ve stoje. Takže bych neměl. Ale prostě, no. Vypadá, že má asi krámy, když tak se na to kouknu, ale no. Co se dá dělat? Správný rytíř má mít meč od krve. Tak, jdeme sem teda. Bych mohl zkusit hodit do té díry, co tady mám u baráku. To bych mohl zkusit. A někde ona přesně je, ta děvora. Někde tady. Jaká cesta by měla být někde? Doufám, že nepotkám její kamarádky, protože nebych jsem dostal slušný rekt kabelkou a to by nebylo zrovna nejlepší. Ale, tyhle, já nevím, mám mít. Já vím, kam mám jít, ale nevím, hele, počkej, mám nápad.
Nevím, mám jít zabít srnku, nebo mám si ji nechat? Já si ji nechám, takhle. Tak jdem. Teď si jenom moje. A já jsem se teďka pochopil, že tady ten borec je takový trošku nekrofil. To je smutný. Tady je les a tady jsou srnky, to je dobrý znamení. Někdy se tady jdu na srnky. Kruci, teď jsem tak trošku něco lítlo do krku, ale něco. A nejsi zajdu na srnčí masíčko a nějakou kůži, protože se bude určitě hodit. A co je tady? Ježiši, mýval, ty kráva, se lekl. Boha jeho. Takhle mě děsit, kamaráde, to nemůžeš. Něco zajímavého, ale srnka. Tady je ta flora a fauna, ty je docela fajn. Takový hodně efekt. Hele, já jsem přišel odsaď, aha, hustý. A hele, zlato, tady si lehni. Nic tě nebude bolet, nepoj. Jsou zvuky. Takže jo, vážení diváci. Dneska jsem to teda moc neudělal. Teď ještě udělám tady tuto věc. Kterou jsem chtěl udělat, akorát jsem na to neměl lepku. Oh yeah. FGs, nope, nope, nope. Decorative school, ne. Kruci, kruci, hoši, no tak. A já chci toto. School lamp. Lampážníka, tady se už šoupnu jednoho. Tak, hele, otočím ho tak, aby byl nějak tím mým směrem. Takhle? Ne, to je úplně blbě. Sakra. To je taky tyhle, tady to umístěvání předmětů, to je tak na hovno. Tak, hele, to je... Jo, to bude. Tak, super, ne? Ne, nemyslím si. Tak, dobrý. Takže vážení diváci, do příště zkusím udělat tam tu platformu, nějaký dokončím tady za kamerou a tady vykácím asi půlku tady toho lesu. Protože, upřímně, to bude potřebovat, ty krávo, 67. No, bude to chtít hodně práce. Nicméně, do té doby, než já tady postavím všechny tady ty věci a nějak tady zkusím si poradit tady s tou ženou, tak se ještě najím, protože vidím, že mám tak trošku málo... Málo jídla. Tak, sníme tady třeba tuhle výživnou nohu. Mňam. Dobrý. Takže jo, vážení diváci, do té doby, než tady se něco stane zajímavého, nebo zajímavého, nevím, jestli zajímavého, ale do té doby, než já tady postavím všechny věci, což uvidíte až v tom třetím partu, znamená, že bude hotový toto, bude hotový tady to, bude hotový tamto. A do té doby mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, takže dejte like, dejte odběr, jděte do komentářů, kde zanechte koment a my se uvidíme zase příště. Takže do té doby zatím, čau čau.